Ahoj, já jsem Vojta z týmu Legendy u vás a dneska pro vás máme další test Javy. Máme tady tuhle krásnou retro zalehávačku Java 350 OHC Speciál. Design téhle Javy odkazuje na závodní motorky z 50. a 60. let, s kterými jezdili takový legendy jako Franta Šťastný. Tak si pojďme poslechnout, jak to zní. Si říct pár technických údajů o téhle motorce. Je notoricky známý, že základem technickým tady té Javy je čínský Shine Ray Café Racer. Co je pro Javu specifický, je tady ta spodní kapotáž, která k tomu Java přidává. Motor má původ v Hondě, je to licenční XR400, takže to má naději na celkem bezproblémový fungování. A za tuhle motorku si Java účtuje necelých 120 000. Zadově je ta motorka krásná, protože vlastně to přední světlo je velmi výrazný, takže kamkoliv jsme s ní přijeli, tak všichni jako řekli, co to je za typ, jestli to je nějaký historický kousek, tak potom, když jsme řekli, vlastně, že to je teď novodobá motorka, která je stará 2 roky, tak všichni říkali, že to není možný. A celkově vlastně působí to jako tramvaj, ta stará, co teď tady po Praze, takže si myslím, že design úplně super. Zároveň hodně specifický jsou tam ty zrcátka, který překvapivě fungují. Já jsem z toho měl tak trochu strach, když jsem jako jezdili, takže úplně super, vidíte za sebe. A akorát ten posest je prostě je to zalehávačka. No. Takže na nějaký dlouhý tratě to úplně není, spíš prostě tady jezdit kolem nějaký kratší a užít si maximálně tu jízdu. Speciálně jenže retro vypadá, ale on i retro jezdí. V praxi to znamená, že prostě ta motorka je hrozně zábavná v rychlostech kolem 80, 90, 100 km v hodině, což je prostě skvělý, protože člověk se na tom užije zatáčky a opravdu se cítí, jak když jede závod na ostrově Man a přitom se podívá na tachometr a jede 100, 110, takže v podstatě se dá říct, že za málo peněz hodně muziky. Na té motorce se mi jezdilo trošku hůř tím, že na ní nesedím, ale ležím. A jsem hodně blízko předkům aut, takže pro mě je to nezvyklý poses, ale má to svoje kouzlo. Připadal jsem si, jako když jsem odjel z okruhu, když jsem ujel z nějakého závodu, takže jsem si to svým způsobem užíval.